Čau, já jsem RobsKytar.cz a dneska potěšíme všechny bubeníky. Povíme si něco o značce bicích DW. Příběh špičkových bicích DW Drums začal v roce 1972 založením bubenické školy v Kalifornii. Krom výuky zde zakladatel Don Lombardi organizoval i workshopy pro bubeníky. Tak vznikla zkrátka DW, Drum Workshop. Vůbec první produkt, který DW přinesli na trh, bylo přelomové bubenické sedadlo Trapseat, ve kterém bylo možné uschovat příslušenství k bicím. Poptávka po tomto praktickém produktu byla tak vysoká, že se v Drum Workshop začali soustředit na výrobu a prodej bubenického příslušenství a hardwaru. Absolutně přelomovým vynálezem, za který bubeníci dodnes vděčí společnosti DW, je dvojšlapka. Ta byla poprvé představena v roce 1983. Později se portfolio značky začalo rozšiřovat o bicí a jedním z prvních muzikantů, kteří s DW spojili své jméno, byl Tommy Lee z Motley Crue. Dnes jsou bicí sady DW Drums rozděleny do několika sérií. Ta nejluxusnější a nejlepší série, na kterou právě koukáte, se nazývá DW Collector Series, konkrétně model Orange Class. Tato souprava je vyrobená z ručně vybíraného severoamerického javoru, ostatní pak mohou být z výběrové břízy nebo nově z kombinace javoru a mahagonu. Luxusní úroveň této řady je garantovaná ruční výrobou, přičemž tradiční způsob zpracování nástroje mu dává úderný zvuk a velmi teplý barevný tón. Souprava je určená pro skutečné fančmekry, kteří vyžadují absolutní top na poli bicích souprav. Pokud patříte mezi bubenické perfekcionisty, určitě budete chtít značku DW držet v patrnosti. Tyhle bubny, to je prostě jízda. Krásně se na ně hraje, má to výborný tón, zpracování, že jo, ty bubny jsou prostě nádherný, a mechanika, paráda.